Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska hrajeme Fortnite a ukážu vám tady nové Arenas Box Fights. Můžete to hrát s kámošem, můžete ho přímo invitenout jako 1v1 a hrajete tady jako prostě, že musíte prostě vyhrát a potom se rozhodne, kolik jako máte winů a to. Jenom mně se to půl hodiny načítá, že jo. Dobrý. Dobrý, máte tady takovou ukázku, když se připojíte do hry, za mě je mega dobrá jako. Můžete tady v lobíčku, můžete takhle jako buildit, jako nemůžete sice tam na prostředku, nemůžete, ale jinak můžete všude. No, tady zrovna ne, ale můžete prostě tady třeba. Teď musíme jo, a tady už stavit nemůžu z nějakého důvodu schody. No, tak. To docela do malé výšky, ale je to dobré. Už jsem to hrál párkrát. Teďka já tam stojím před Spidermanem. Ano, vidíte, že jsem zde Spidermanem. Kde je? Jo, tady je. Aha. No. Tak nic, no. Jsem poprvé prohrál. Nejsem vůbec dobrý, protože já to hraju na kontroleru, nemám to na počítači ani, takže to hrát ani ničem jiném nemůžu. Sakra, spamr. Mám jenom otázku už. Jo. Už kdo na toto video koukáte, jsem jako dobrý ve fontu, na to, že hraju na kontroleru. Napište když tak do komentářů, mě by to docela zajímalo. Se nouskení. To bude zase možná spamra. Ne, tak dobrý. Je to pinda. To koupím. Ale myslím, že jako nemusím, ale tak. Ten byl tak cute, že? Úplně. Super, schody, jo.
docela tryhardářský skin, jako proti mě. Jako je špatný, ale jenom já nemám hrát. Schodím do fightu, nepřijde. Jo. Yes. Tak teďka to prohraju. Teďka to prohraju jenom kvůli toho, že se mi ten skin líbí. No, anebo to možná. Nevím, proč mám zrovna ve svém ledničku tak špatné jako hráč. Kde je vůbec? Tam je. Nemůžete tady akorát dávat jako invity v té hře. Tak, hodně dobrý. Tak ten se mi zase líbí, takže zase prohraju, jako minule. No tak tohle je už úplně o ničem jiném. Aha. Já jsem se přepnul na building. Koně, já říkal, že prohraju, já to neumím. Tohle je zase on. Mám pocit, že hraju zase s tím stejným. To se mi ještě nestalo, že bych hrál takhle se stejným. Kde zase je? Ach jo. Jo, tu je. Vypadá to, že se teleportuje, ale přitom se neteleportuje. Jenom já jsem úplně slepej. Jsem asi jako špatný, co lidi? Oh hell. Brooklyn Doggy. Okay. Okay. Vyhrál. Proč jsem ho netrefil? Another victory. Já jsem pátý. Kámo, jak ten borec, ten první, vy tam máte vpravo nahoře takovou tabulku. To je zase ten. To je zase ten had. No tak super. Vpravo nahoře, to můžete vidět, máte takovou tabulku a tam můžete vidět, kolik máte killů a kolik to. A jak jste, já jsem třeba teďka pátý zrovna. A nevím, jak ten první borec může být první, když skoro neumí stavět, ale ok. Pokud si vzpomínáte, jak jsem proti němu hrál, kurňa. Tak já mám nejhorší aim, že jo, já jsem úplně nejhorší. Tak a to je asi všechno. Myslím si, že tohle video je dost dlouhé a tak zase příště.